Kluci se běžně baví o tom. To je pravda, ale kluci jsou běžně kokoti, takže... Jakou holku pojebali, s jakou holkou se vyspali, jak... Ano, to je pravda. To je pravda. To dělají kluci, no. Já to nedělám, ale kluci to dělají, no. Jakou holku počurali, tak proč... Že to... Že já bych si nemohla sdílet své zážitky na Twitteru. Jako co je na tom špatného? Prostě je to můj život a já mám fakt jako hodně pestrý sexuální život, takže... Ještě, že tak, už jsem se bál. Že...